Ano, jsem jedno ucho, ven s tím, o co jde? Abych byl naprosto upřímný, Artie. Ano? Slyšel jsem nějaký stížnosti. Stížnosti? Jak, to se jako týká mě? Obávám se, že ano. Cože? Jsi dělal stran? A od koho jako? Od majitelů koní především. Cože? Od majitelů koní, na co by si tak mohli stěžovat? Zkus hádat, Artie. Já vážně nevím. Vážně nic? No nic mě nenapadá. Co tvoje váha? Podívej, už delší dobu děláme, že se nic neděje, ale děje, Artie. Moje váha? Co je s ní? Kolik vážíš? Cože? Kolik vážíš? No, já bych řekl, že pořád stejně, ne? Já se započím 58 snů, dajme možná. Zhruba. Ještě jednou? Říkám, 86, 87, možná tak nějak. Vážně? Já bych řekl spíš přes 90. No tak to v žádným případě. Maximálně 26, 7. Děláš si ze mě srandu? No ne, proč? Počkej. Zkusili jsme to, ale nefunguje. To je čas se podívat pravdě do očí. Prosím tě, jaký pravdě? Já tomu... O čem to tady mluvíš? Syn na žokej je moc velký. Já? Ano, ty. Já, že jsem moc velký? Přesně tak. Ne, já jsem normální průměr. Co to jako vůbec má znamenat moc velký? No, že moc vážíš a seš moc vysoký. Ha, to je výborný. To myslíš vážně? Moc vysoký, podívej se kolem sebe. Takový chlapíku, jako jsem já, po světě běhají statisíce, možná miliony. Jasně, jenom že nedělej žokej, Artie. No, ty jsi žokej. Dobře, prosím tě, promiň, ale jako na tohle si majitelé koní stěžují. V jednom kuse. Výborně, takže teď mě dobře poslouchej. Ne! Ty poslouchej. Mm-hmm. Jsme jenom malá stáj, ale v jedné věci jsme naprosto výjimeční. Jenom my nabízíme vlastní žokeje. Všude jinde si majitelé koní musí najímat sami. Ale u nás nemusí. V tom je naše síla. Jenomže upřímně řečeno, Artie, lidi, kterým ty máš nasednout na koně, nejsou dvakrát nadšený. No ne, protože jsou to škudlilové. Kupují laciný mizerný koně, který nevyhrávají, a oni to potřebují na někoho svíst. Ty jsi nevyhrál závod už 2 roky, Artie. No dobře, ale párkrát jsem k tomu neměl daleko. Nebyl jsi nikdy ani třetí. No tak to je proto, že mi dávají samý herky. To není pravda. Jo. Měl jsi pod sebou pár dobrých koní, pár vážně dobrých. A jakých asi? Jakubův žebřík například. A moc dobrý zvířat. Prosím tě, Jakubův žebřík. To si děláš legraci. Vždycky přepálil start a ke konci mu došly síly. Byl na dně úplně z jiného důvodu, chceš ho říct? No prosím, jsem s ním. Prohýbal se pod tvojí váhou zavráceně. A co bludnej Holanďan? Bludnej had. Holanďan to vzdal. Vzdal? Chcípnul pod tvojí. Ani ne ve třech čtvrtinách závodu. Srdce mu vypovědělo pod tvojí váhou. Srdce? No ano, to byl kardiák. To se pak zjistilo při pitvě. On měl tu vrozenou srdeční vanu, to nevíš? No a dokonce ten veterinář potom říkal, že ten kůň měl cholesterol vysoký jako socha svobody. Vysoký cholesterol? No, že ho žral jenom seno? No vidíš, ale na druhou stranu jsem ho dokázal pěkně rozjet. Co říkám? Zabil si ho! Promiň, ale dost, s tímhle já nesouhlasím. Já se nenechám obviňovat z toho, že jsem tlustej. Ne. Já tě neobvinuju. Já jenom říkám, že normální žokej váží okolo 55 kilo a oba víme, že tolik nemáš. No nemám! Protože já mám velký kosti. Velký kosti? No. Celý seš velký, uznej to konečně. Ale co třeba závodní dresy? Závodní dresy, já nevím, co je s nimi. Plan dají na tobě? Tak já bych spíš řekl... Ne! Vytékáš s ním. To snad přeháníš, ale... Rukávy od trička ti končí tady. Kde? Ej! Chceš ještě? Ne, stačí. A když si nasadíš helmu, vypadá to jako drdol. Co je moc? To je moc, Artie. Já nestojím o další potíž. Potíž? Já jsem ti na obtíž? Ano. Cože? Artie. Ano nebo ne? Prostě to nefunguje. To jsem chtěl říct.